To je Ana, co si provedl. Co já? Jak to víš, že... Takže ty v tom vážně jdeš. Celý to mělo dopadnout úplně jinak. Řekni mi všechno, dělej. Ano. Já jsem nechtěl, aby se jí něco stalo, ale Tomáš... Jaký Tomáš? Tomáš Slovák. Já jsem potřeboval někoho, kdo by mi s ní pomohl a já jsem nevěděl, že to je takový psychopat, že jí bude chtít řezat prsty. Cože? Kde je? Na chalupě u mě ve sklepě. Adresu? Lhotka 23. Je tam s ní jenom on? Jo, je sám. Čeká na mě. Ještě jsme neskončili. Moje taštička. Jak to vypadá? Ale čekám na Novotnýho. Volal, že u mě bude za 10 minut. Ale s těma penězma se vrátíš hned ke mně. Ti to vraceli nám. Ale zavolám, až budu na cestě, jo? Zavolej, protože mě už dochází trpělivost. Jardo? No? Kam jdeš? No, já se jdu odníst nějaký věci a hned jsem zpátky. Tak nám všem volal, ať tě zastavíme. Co, mě? Proč? Protože jsi unesl Anču. Tady je Albert Polák, máme ho. Zavolejte policii. Můžeš tady klidně zůstat do září. Už jen vodu kohoutkovou, prosím. Dobře. On to je divný, že mají zpoždění? Divný je už to, že se chtěli potkat tady. Podle mě budou mít ještě něco v rukávu. Už? Ale já teď nemůžu. Čekám důležitý hovor. Vím, kde je Ana. Jaký barák, pošlu vám souřadnice na mobil. Je to tady nedaleko. Najděte si to. A jsem na cestě, policajti už jsem zavolal. No slyšel jste to, na co čekáte? S přijatím jsme pak ten jeho seznam prošli a myslím, že to bude velký. Je tam přes 20 lidí. To je neuvěřitelný. Začínám ti takovýho odsouzenýho závidět. Tak třeba se někdy někoho podobného taky dočkáš. A já myslím, že bych to všechno měl zajít oslavit, co říkáš? Myslíš ten rozchod s Jitkou? Myslím všechno. Mm-hmm. Můžu vás všechny pozvat na večeři? Jo, na pizzu! Já chci šunkovou! A já s ananasem! Počkejte, pojďte, že objednám rokolicovou. Ne, nechce. Kde je sakra ta Vicky? To jsou ty těhotenský hormony. Zabraňují jí chodit včas. Ahoj. Ahoj, Jitko. Co ty tady? Já přišla jsem se rozloučit s Vicky. Tak to musíš chvilku počkat, ještě tu není. To nemůžu. Nemohla bys jí zavolat a dát mi telefon? A proč nezavoláš sama? Myslím, že mě to nezvedne. Klid, Mařenko, jsem na cestě. Ahoj, to jsem já, Jitka. Chtěla jsem s tebou ještě mluvit. Já jsem slyšela, že ty a Petr, co mi je líto. Mně taky, ale nemá smysl pouštět se do zápasu, který je předem prohraný. Tak třeba není. Hele, mně už je to všechno jasný. Petr miluje tebe a ty miluješ jeho. Jen si to ještě nechcete připustit. Ne, v tom se plete, Žitko. Nepletu se. A nemůžu proti tomu bojovat, stejně tak, jako nemohla Markéta. Vlastně vám to závidím. No nic, tak měj se hezky, ahoj. Dík, ahoj. Haló, Jitko. Už tu není. Tohle je blbý, co? Blbý bude, jestli nepřidáš a nepřijdeš, protože lidi už jsou netrpěliví. Je super, že máš Petra jen pro sebe. Měla bys si mít radost, ne, ty trubko? Tak doraž, prosím tě. Čau. Už tady dávno měl být. To věděl. Chceš vrhnout? Ne, já jsem se jenom protahovala. Ale mně je jasný, že něco šiješ. A Jarda taky, ale jestli nepřijde s prachama, tak si to šereně odskáčeš. A on taky.
mi to jasný? No konečně, kde seš? To blbneš, když je otevřeno. Adame. Aničko, jsi v pořádku? Jo, teď už jo. Pouštěj mě, prosím. Nepustím už nikdy. Isn't it dawn? It's a new day. It's a new.